Sezóna. Sezóna. Spoura. Nahrát. ID. Sezóna. Tak jdeme na to. Je začátek sezóny a tato mise je docela jednoduchá. Dostat se na stadion a sledovat hru. No a pokud potřebuješ prachy, stačí roztřískat a vyplnit pár obchodů a můžete se totálně zlinkovat pivem v nejbližší hospodě. Víš, co ti myslím, ne? Poudové rozmístili svůj pohotovostní oddíl čekající na tvé ranaře, ale není se čeho bát, ne? Na stadion jsou 2 vchody a čeká tam na vás malá skupinka. Dostaň jednoho šéfa a 10 chlápků na stadion. Hello and welcome to Crossfire Inside. I'm Clive Darren. Tonight's episode is about hooligans. It must have been in the mid-80s when I first met them. I ended up in a battle zone before a football match that I visited with my dad. We ran for our dear lives and made it home only to see the sheer devastation on the TV. Hundreds of hooligans rampaging through the streets and fighting with each other. Looting shops, breaking windows, phone booths, cars, everything in their path. The local police tried to stop them as best they could, but they were totally unprepared for the wave of violence. That day, the hooligan flag hung high. Tonight, we'll meet the hooligans that made last football season the worst one to date. We'll follow the leaders of this particular group, known as Bricks and Sniffer. They'll tell us about the season and the trail of destruction they left behind. The story starts in Holland with the first match of the European season. Local police were informed of their arrival, but nothing stands between this firm, as the groups call themselves, and a game of football. Holland. Oh, we're getting lost down the red light. We had a little trouble getting into the stadium, wasn't we? We got there, didn't we, boys? Yeah, yeah. Eventually, yeah. Start of the season, the troops are ready after the summer break. Yeah, all geared up. Here we come. You just give the word, Bricks. No problem, mate. No problem. You're off. Tidy. We are now loading. Dobrá, hošani, nemáme na to moc času. Tady máš základy, aby si udržel svý chlápky pod kontrolou. Pozorně se řiď mými instrukcemi, protože nakonec budeš na všechno sám. Začneme se základními příkazy výběru pohybu a útoku. Levým klikem vybírej a ukáže se ti info o důležitých objektech na obrazovce a pravým klikem provádíš akci. Tvůj vůdce může být rychlejc označený levým klikem na jeho ikonu v levém horním rohu obrazovky. Nyní vyber svou skupinu tím, že na ní klikneš. Vidíš jeho statistiky na spodním panelu. Teď klikni pravým tlačítkem kamkoliv a tvá skupina tam půjde. Dobrá, chceš vědět, jak něco ničit? Vyber celou skupinu tím, že stiskneš levé tlačítko a obtáhneš ji. Pak klikni pravým a drž tlačítko na jedné z jeho laviček u fontány. Ukážou se ti tlačítka. Uvolni myš z ikony pěsti a rozkaž svému chlápkovi, aby rozbil tento objekt. Jasně, kámo. Co je tam? Pěkné, ale potřebujeme víc prachu. Nech svý hochy vyplenit jeden z obchodů po tvý pravici pomocí automatického menu. Momentálně chceme prachy, takže vyber ikonu euro. Fíha. Doufejme, že policie neslyšela alarm. Hehe, víš, co tím chci říct. A protože chceš po každý prachy z obchodu, základním příkazem pro obchod je vyloupení. Všimni si, jak se kurzor změní na vyloupení nad obchodem a ukáže hotovost uvnitř. K použití základního příkazu stačí jen kliknout pravým myšítkem. Podržením shiftu se znásobí. Teďka stiskni shift a pravý klik na 2 další obchody. Tvoje banda vyloupí druhý obchod hned, jak se vypořádá s prvním. Do toho! Výborně, tvoje hotovost se zobrazuje nad minimapou. Teď si můžete koupit pár piv. Do baru vstoupíš pravým klikem, základním příkazem nebo automatickým menu. Co je tam? Co je tam? Bar je tvůj. Logo tvý skupiny se zobrazí před barem na zemi. Můžeš bar ovládat taky kliknutím na ikonu domů na infopanelu. Jdi tam. Podívej se na panel. Na pravý straně můžeš objednávat rundy každému v baru. A teď buďme opravdu velkorysí. Pohybuj šoupátkem, dokud se nezobrazí tebou požadovaný počet piv. Pak klikni na zvonek ke koupi piva. Po zaplacení piv se k tobě několik fanoušků připojí a pomůžou ve rvačkách. Buď opatrnej, nebo se ti členové ožerou a budeš fajn, myslím, že bude lepší to zopakovat. Můžou se k tobě připojit fakt tvrdý skupiny, samozřejmě za patřičný obnos. Levým myšítkem klikni na ikony jednotky a uvidíš cenu a statistiky. Prozkoumej je a stiskni tlačítko náboru. Pak dotyčnej vyleze z baru a je tvůj. Dejme tomu, teď vytáhni ty hlupáky z baru a připoj je do svých řad. Jdi zpět k infu o baru na obrazovce stisknutím tlačítka Info obchod pod pivním šoupátkem. Tak to má být, pohyb dle rozkazů vůdce. Můžeš přikázat partám, aby se řídili podle vůdce jako skupina. Až to tak bude, vyber vůdce a několik tvrdáků a klikni pravým myšítkem na vůdce, použitím základního rozkazu nebo ikonou automatického menu. Teď jsou chlápci, který si neoznačil normálními fanoušky. Připojili se k tobě, když si jim Fajn, myslím, že bude lepší to zopakovat. OK, aby si je dostal do správné nálady, musíš mít aspoň jednoho vůdce poblíž, který začne zpívat, což zvýší jejich odanost. Ujisti se, že máš vůdce ve svém výběru, klikni a drž pravý myšítko na tebou vybraný skupině. Uvolni tlačítko nad ikonou zpěvu. Pohyb, pohyb, pohyb. Pěkný. Vypadá to, jako by měli ples. Pamatuj, ke kontrole odanosti fanouška nebo jiných statistik budov či skupin klikni levým myšítkem na ně a uvidíš informace na panelu. Vlakem dorazili nějaký posily. Je čas na složitější výběry a rozkazy. Můžeš vybrat vůdce a jeho partu levým klikem na jeho ikonu. Urči mu nějakou skupinu. Přidej do ní několik tvrdáků podržením klávesy Shift a jejich vybráním na obrazovce. Odebrat z výběru je můžeš podržením klávesy Control nebo na obrazovce či panelu. Jakmile budeš mít vybranýho vůdce i členy, vytvoříš skupinu použitím Alt a stisknutím dvojky. Ty seš můj kluk. Tvoje parta může běžet podržením klávesy Control, zatímco jim dáš příkaz k pohybu. Zopakuj to a pohybuj partou k hromadě cihel, napravovat fontán. Až budou v blízkosti hromady cihel, můžeš jim dát příkaz k házení. Hej, poslouchej ty mamlase, ještě jednou. Co je tam? Správně, to se může někdy hodit. Na některé objekty můžeš vydat speciální příkazy podle tvýho výběru. Klikni pravým tlačítkem a podrž na hromadě cihel a zvol ikonu věžička. To přikáže tebou zvolenému, aby stál a dával pozor na blížící se hrozby. OK, jsi na to teď sám. Nepotřebuješ starýho vola jako jsem já, aby ti pomáhal. Jen se dostaj na stadion včas na zápas. Nechceš ho prošvihnout, že ne? Hodně štěstí. Zase. Co je tam? Kej? Co je tam? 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 Mě. Co je tam? Poudové tady postavili kordon. Nechoď moc blízko. Už zase. ¡Suéltame! Jsou tu nějaký židle. Co je tam? Co je tam? Co chceš? Už zase. Co chceš? Cože? Mrtvej polda, raději si dej baku. Co je tam? Co je tam? Zabili jste někoho z jiného klubu, budou se chtít pomstít. To je fér. Zůletam! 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 Ty nemůžeš! Pohyb! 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 Zůletam! Už zase! Co je tam? Už zase. Okej. Ježíši, další dorazili vlakem. Radši si hlídej prdel. Nemám motorku. Pozor, zavolali svý kámoše ze stadionu. No jo, už jdu. Dovnitř. Dovnitř. Zdá se, že ty zasraný speciální komanda zablokovali východy. Co chceš? Co chceš? Jsou tu nějaký židle. Co chceš? Jsou tu nějaký židle. Vyhrál jsi. Dokázal jsi to. Stále na šrot. Tohle je Francie, ale je tu malý problém. Kromě toho, že tu chlastají spíš víno než pivo. Bylo pár chlápků sebráno za bordel. Autobus pro vaše hráče je na cestě, ale fanoušci soupeře dělají výtržnosti v ulicích a kolem hotelu. Tvoji hráči zůstávají uvnitř hotelu. A nyní, pokud nedáš na svůj tým pozor, můžeš se v noci potit strachy. Tedy pokud dopadne zítřejší zápas prohrou. Ujisti se, že autobus hráčů dorazil do hotelu bez šrámů. A v klídku, chlape, opravdu v klídku. This is Bricks, the leader of this firm. He has been banned from most stadiums and is well known with both national and international police. Why what? Run down the hill and fuck one cow. Walk down the hill and fuck them all. Although they are now men of violence, they used to play football themselves. until their local club had to make way for heavy industry. Remember the old days? This were hallowed ground. Yeah. Some of the best games we've played. Raising a roof. We raised it here and we knocked them down too, mate. Blood, sweat and tears in the terraces. Look at it now. Look at the state now, yeah. What they turned it into? Just for a buck. A licking, I promise. Like we'd work here. Yeah. If you'd worked for them. After the warming up they had in Holland, it was on to the next game in France, all in support of the team, which for once was an advantage when their player bus came under attack. Poslouchej, v kšeftě před tebou prodávají kvéry. Pěkný kvéry na prodej. Chceš něco, vole? Pohyb! Jsou tam nějaký šestáky? Dovnitř? Jsou tam nějaký šestáky? Pohyb! Jsou tam nějaký šestáky? Je tam nějaký mejdan? Pohyb! Pohyb! Jsou tam nějaký šestáky? Kde mám motorku? Tudy. Jsou tam nějaký šestáky? Tam? Jsou tam nějaký šestáky? Jsou tam nějaký šestáky? Dovnitř? Jsou tam nějaký šestáky? Dovnitř. Dorazil jsi na čas. Tví kámoši už čekají. Do prdele, zatarasili cestu. Kdy mám motorku? Co chceš? Co chceš? Pohyb. Uvnitř cesty. Jdeme na to. Pohyb. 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 Jdem pro zboží. Šestáky. Je tam někdo? Jdem pro zboží. Šestáky. Dovnitř. Jdem pro zboží. Šestáky. Vypadá to jako u mamky. Okay. Mám motorku. Jdem pro zboží. Šestáky. Pohyb, pohyb. You're under arrest. Jdem pro zboží. Šestáky. Jebat! Co chceš? Je tam nějaký mejdan? Pohyb, okay. Pohyb! Máme je! Okej. Mám motorku. Okay. Mám motorku. Dovnitř. Dostali mě. Autobus dorazí za 2 minuty. Uhni z cesty. Pohyb. OK. Pohyb. Uhni z cesty. Uhni z cesty.